Lidé, které dlouho znám, někdy mývají velké problémy, aniž by to byla jejich vina. A já se jim snažím pomoci. Můj bože, někdy je to opravdu těžké. Když se vám to někdy stane, prozradím vám skvělý trik, jak to rychle překonat. Buďte jako popelnice. Je to velmi výstěžné přirovnání, protože přesně tak se někdy cítím. Sedím tady po přednášce a lidé stojí ve frontě, aby mi sdělili své problémy. V podstatě domět spou své odpadky, protože tak to jednoduše je. Vnímám to tak, ale nevadí mi to. Velmi rád vaše odpadky přijímám. Vyprávíte mi o svých dětech, jak se jim nedaří, berou drogy nebo se neumí chovat. Váš manžel má milenku, žena utrácí vaše peníze, nebo vás opustila, peníze vám sebrala a pak je utratila. A... Pak jste dostali rakovinu, všude samý problém, umíráte a život končí. Víte, kolik mají lidé problémů? Takže jim laskavě naslouchám a je to vlastně pěkné, že mi tyhle věci vykládají. Někdy jim stačí, že se otevřou a někdo je vyslechne. Protože když vám to řeknou, není to tak hrozné, jak si myslí. Proto mi můj učitel pověděl, že jednoho dne budu jako on. A Jan říkal, že je jako popelnice, jako odpadkový koš, Každý přijde a vykládá mu všechny své problémy. Říkal, že když fungujete jako koš, jako popelnice, nejdůležitější je mít na dně díru. To je to nejpodstatnější. Takže když lidé do vás nadspou své odpadky, projde to přímo skrz a nic ve vás neulpí. Ale jste-li popelnice, která má dno, brzy se naplníte a víc už nepoberete. Co se týče mě, když do mě něco nahustíte, než odejdete, už o tom nevím. Pak přijde někdo jiný a vysype další odpad. Dostávám toho spoustu. Ale nic si nenechávám. Jakmile se vrátím do svého pokoje, nic už nevím. Není to báječné, když to dokážete? Být popelnicí bezedným smetištěm? Pak máte vždy místo na problémy dalších lidí. Psychologové někdy říkají, že mají syndrom vyhoření. Před pár týdny jsem byl na setkání psychologů. Trpí vyhořením proto, jelikož to v sobě drží. Takže máte-li v životě problémy, naučte se je pustit z hlavy. Protože pokud je nepustíte z hlavy dnes, nebudete schopni zvládnout ty, které přijdou zítra.